Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa se Simtu. Dneska tady máme trolejbus Škoda 26TR a máme tady v barvách teda dopravního podniku města Brna a pojedeme z Kalinku 10 do Klasnova, to znamená, že budeme zhazovat ty sběrače z drátů, takže pojedeme jakoby parciálně zbytek trasy, asi dvě nebo tři zastávky. Takže jdeme na to. Tak jo, takže my jsme teda připraveni k jízdě. Máme teda dneska takovou večerní jízdu, protože prostě jsem si chtěl dát takhle už tmu, že to bude takový příjemnější. Tak ještě by to chtělo asi zařadit. A můžeme teda vyrazit. Tak doufám, že zprava teda nic nejede, protože zprava je tady dost blbě vidět. Tak, ještě bych vám mohl zapnout F3, teda sorry, F12, ať vidíte. Nechal jsem si tady na stole teda tu řadící páku, protože jsem teďka dotočil OMSy, takže ještě si ji rychle jenom sundám, ať mě to tady nezavazí. Tak. Evropská. Tak, jenom teda to teďka střihnu a rychle si jenom sundám tu řadící páku. Tak, řadící páka sundaná, už teda máme půl minutky zpoždění, takže zavírat dveře a jedeme. Já teda se jenom podívám, Jiří Hospoděbrat, studentská obchodní. Teď mám pocit, že jedem doprava, dobře. Příští zastávka, Jiří Hospoděbrat. Tak, oranžovou výhybku jsem si dal doprava teda. Já se budu muset asi občas podívat prostě kam jedu, protože je pravda, že už si tu trasu trošičku nepamatuju, jak teďka moc jsem ten Simt nehrál. Tak je to pro mě teďka takový trošku jiný, ale já si myslím, že si na to zase rychle zvyknu. Tak, tady na to můžeme trošku teda šlápnout, máme tady přímý směr, aspoň chviličku. Tak těch 50 tady asi jako jet můžeme. Jinak chci jenom reagovat na jeden komentář, tak rychle, jenom takhle trošku pohnu s kamerou, tak dobrý. Jenom chci teďka reagovat na jeden komentář, co mi tam nějaký fanoušek psal, už ani neumím mluvit. Někdo mi tam psal, že mám nepoužívat, nebo spíš nemám používat poptávku, jak mi tam už někdy kdysi psal. Hele, já bych chtěl jenom zkázat, já si ty dveře budu samozřejmě otevírat jak chcu, jo, jako mě poptávka prostě baví, mně se ten systém poptávkový líbí. Jiří Hospoděbrat. Takže já nemusím prostě to ovládat jinak, že jo, já si chci ovládat poptávkou dveře, tak si budu ovládat poptávkou dveře. Řeznická. Jako za mě třeba má poptávkový systém otevírání a zavírání dveří, nebo spíš otevírání dveří, má to prostě smysl snad ve všech situacích. Protože když je zima, tak se tam aspoň drží víc tepla, protože se nemusí otevírat všechny dveře. A naopak, když je teplo a je tam klimatizace, dobře, když je ve voze klimatizace, tak taky se ten poptávkový systém hodí, ale když teda ve voze klimatizace není, tak samozřejmě teda je pravda, že můžeme aspoň vyvětrat, jo. Což teda teď mě tak napadá, já vůbec nevím, jestli tady ten trolejbus má klimatizaci. Teď mě to tak napadlo. Já se podívám, ale jo, tohle myslím si, že klima, takže já bych mohl Shift J. Zapnul jsem ju, jo, tak já mám teďka zapnul klimatizaci, no, vidíte. Zastávka Botěcká. Ale teď už naštěstí nemáme takový teplo venku. Ono to teplo bývá spíš odpoledne, ale k večeru a ráno už bývá prostě teďka tady v tomhle období zima. Ale teda je pravda, že tady tohle období stejně jak na jaře, tak to nemám vůbec rád. Jo, ráno je fakt jako kosa.
Jo, to je tady, já nevím, kolem 10 stupňů, 9-10 stupňů. A odpoledne 23 stupňů, 24, skoro až 25 stupňů, tyjo, to je pro mě úplně vždycky katastrofa. Ráno, aby si člověk oblíkal pomalu bundu a odpoledne je to prostě na kraťase a na tílko, jo. Prostě fakt masakr. Tak, zastávka Votická. Votická. Už máme docela dost pozdě večer, takže s náma asi moc nikdo nepojede. Příští zastávka Studentská. Aspoň to tak bude jako rychle odsejpat, ale je pravda, že aby to prostě někde neodsejpalo až moc rychle, no. Takže budeme si muset dávat pozor na nějaký ty časy odjezdů, že jo, samozřejmě. Tak. Tady přes výhybku, paráda. Můžeme valit. Se ještě tak jako teď rychle podívám do toho jízdního řádu. Jo, za chvilku budeme už na hlavním nádraží. Tohle je strašně zajímavá ulic. Tady prostě to vypadá, jak kdyby ten trolejbus de facto vůbec neměl jezdit, jo. Je to tady strašně úzký. Tak. Ale v pohodě. Máme tady ještě nějaký starší stožáry, jak můžeme vidět. Takový ty žlutý. Tak je to nějaký starší typ stožárů, protože pak jsou skoro všude v celém městě jsou takový už ty šedě natřený, takže to jsou nějaký novější stožáry. Studentská. Navíc teda ještě když se vrátím k té poptávce, jo, tak nepoužívat poptávku v Simtu je taková bolest trošku. Zastávka. Obchodní třída. Protože ono, když lidi prostě přijdou k těm předním dveřím, jo, já bych třeba chtěl otevírat jenom zadní dveře. Je pravda, že v Simtu si to můžete nastavit, že prostě lidi budou výhradně nastupovat a vystupovat zadníma dveřma. To je jako zas dobrý, že tohle všechno si můžete v Simtu tady nastavit. To je jako úplně parádní. Ale když to máte nastavený prostě tak jak já, nástup a výstup všemi dveřmi, tak když prostě někdo přijde k těm předním a já zmačknu jenom tlačítko na zadní dveře, tak stejně se mi otevřou i přední, protože Simt prostě neumí to, aby ten člověk, co by mě přišel dopředu, aby přešel dozadu. To Simt prostě neumí. Bacha, jedeme takhle. Teď nevím, jestli jsem, já jsem asi udělal blbost. Ne, dobrý. Přehodil jsem to dobře. Teď jsem byl jako zmatený, kde je co a kam já jedu. Ale dobrý. Nějak jsem se rychle zorientoval. Tak. Ještě, že tady ta navigace je. Tak, já nebudu moc výjíždět takhle do té křižovatky úplně. Tady nevím, jestli se mě teda spustí ta zelená šipka. Myslím si, že ne, upřímně. Že se autum... Jo? Blikla tam ta zelená šipka. Tak dobrý, funguje to. Paráda. Tak, počkám na ty všechny výhybky. A už tomu můžeme trošku šlápnout zase. Tak, zastávka obchodní. Tady ta zastávka je taková za mě trošku nebezpečná, protože moc vyčuhujeme do toho jízdního pruhu. Obchodní třída. A už máme najednou zase 2 minutky zpoždění. Já vím, že jsme trošku se zpožděním výjížděli z počáteční zastávky. Zastávka Karlovo náměstí. Ale víceméně to tak hrozný zpoždění nebylo. Takže asi jsme to nabrali prostě někde cestou. Já nevím, to zpoždění je u mě takovou záhadou trošku, protože já se občas teda je pravda někde zakecám, pak si dám vnější kameru, něco vám ukazuju, že jo, na video. No a najednou mám 30 minut zpoždění. To je prostě klasika. Tak, červenou výhybku si taky přehodím. Tak a tady můžeme na Karlově náměstí zastavit. Karlovo náměstí. Jinak teda napadlo mě,
že bych udělal teda video, jak nastavit ten Stream Deck, protože už jste mě psali asi dva nebo tři lidi, že si ho díky mým videím teda koupili a moc jako nevíte, co s tím. Ono je to takový... Ono je to takový těžký, já to furt jako se snažím lehce vysvětlit, ale ono to moc lehce vysvětlit samozřejmě nejde. Jo, takže já asi na to udělám separátní video, jak to mám já nastavený, a tím si myslím, že jednou provždy tady tyhle vaše dotazy asi zodpovím. Protože ono to jako je v zásadě jednoduchý, já jsem se to taky naučil sám, ale je pravda, že člověk prostě co se zas tak v technologiích neorientuje, tak to může být pro něho trošku matoucí, no. Příští zastávka a hlavní nádraží. Protože to jsem tak pochopil, tak hodně z vás si myslí, že ten Stream Deck se nějakým způsobem že se nějakým způsobem propojí přímo s OMSI nebo se SIMTem, ale není tomu tak, pouze nějaká ta klávesa se nastaví jenom, aby ovládala klávesu na klávesnici, jo, takže tady mám třeba nastavený poptávku, to je, ta je klávesou V na normální, jo, jsem nechtěl, sorry, normálním tlačítkem normální klávesou V se ovládá na normální klávesnici, takže já mám akorát tady na tom Stream Decku nastavený, aby to poptávkový tlačítko zmačklo právě klávesu V, která ovládá tu poptávku. Jo, je to prostě úplně jednoduchý systém. Je pravda, že ta aplikace na nastavení Stream Decku je jenom v angličtině, takže kdo není úplně nejlepší v angličtině, tak ho to tam může dost mást, to nastavení. A je tam prostě různý nastavení, jo, takže je tam toho fakt jako hodně a teď se tam dají stáhnout pluginy různý, takže já mám třeba ten plugin na VLC, takže si proto ovládám tady v OMSI, si ovládám to hlášení, to zase tak jako moc dopodrobna vysvětlovat nebudu, protože to už je složitější záležitost a myslím si, že kdo to bude chtít, ale... Kdo to bude chtít si nastavit, tak si to dohledá. Stejně jak jsem si to dohledal já. Jo, asi tak. Klasika. Nedá nám přednost. No, tohle je tady prostě úplně pokaždé. To je úplná klasika. Tak, teď můžeme vidět v praxi preferenci, doufám. Krása. To se mi strašně líbí tady na té křižovatce. Fakt jako jo. Celou dobu, já jsem to pozoroval, co jsme stáli na tom semaforu. Tak celou dobu... Tam byla červená. Teď jsem si nevšiml teda, sorry. Ale tak teď musím dát výstražáky. Protože teď jsem si fakt nevšiml, kam je přehozená výhybka. A dobrý, je přehozená rovně. Takže můžeme valit. No tak celou dobu byla červená. Pro ten směr na odbočení doleva. A najednou, až jsem tam já dojel, tak byla zelená. Tohle je prosím preference MHD. A jsem rád, že to tady fakt funguje. Tak, tady máme krásné hlavní nádraží. Fakt jako musím říct, že od té nové verze to nádraží úplně bombastický. Příští zastávka pivovarská. Líbí se mě tady úplně všechno. Jak ta točna pro ty tramvaje. Tak právě tady ten přístřešek, kde jsou ty trolejbusové a autobusové zastávky. Fakt jako úplně bombastický. A těším se na novou linku, tramvajovou linku 5, která bude zase součástí toho prosincového updateu. Prosinec máme už za 3 měsíce, mimochodem za 3 měsíce máme Vánoce, nebo teď už budeme mít a po Vánocích, takže je to fakt masakr, jak ten čas utíká. A stejně rychle, jak přichází Vánoce, tak právě přijde i ta prosincová nová aktualizace do SIMTu. A úplně brutálně se na to těším. Fakt jako jo, ta linka 5. My pojedeme za město, pojedeme po jednokolejce, budou tam výhybny, návěstidla, to bude fakt parádní. To bude zase projížďka. Moc se na to těším. Tak.
ale teď si jdeme užívat tady tuhle parádní jízdu do Kvasnova. Příští zastávka, severní předměstí. A taky jsem viděl, že hodně z vás teda hraje Simt. A jsem moc rád, že všichni tady tenhle projekt právě podporujeme. Myslím si, že skoro nikdo nezůstává na té free verzi, jsem řekl jenom free. Protože ta free verze je fakt jenom jako na vyzkoušení, myslím, že tam máte jenom jednu autobusovou linku. Samozřejmě z pochopitelných důvodů tam není žádná tramvajová ani trolejbusová. Myslím si, že úplně každý si minimálně na ten měsíc ten sim může zaplatit. A já teda vůbec nebudu váhat ani příště a zase si obnovím to roční předplatný, protože je to fakt úplně boží simulátor. Jak jsem už několikrát říkal, dřív jsem ten sim moc jako nemusel, nelíbila se mě ta grafika, nelíbilo se mě, jak je to takový jakoby jednoduchý, takový, to přišlo trošku jak takový dětský simulátor, ale pak když jsem to viděl naživo, když jsem si to zahrál, tak jsem byl úplně v úžasu, jako jo. Severní předměstí. Tak, severní předměstí, máme 4 minutky zpoždění. Háje hypermarket, tam by mě zajímalo, jestli už je opravený ten most. Upřímně to já nevím, protože jsem se prostě na ty novinky nedíval, ale to samozřejmě uvidíme. Příští zastávka, Háje hypermarket. Ten most se vlastně nachází za zastávkou Háje hypermarket v našem směru. A dřív tam bylo zúžení a byly tam dokonce i funkční semafory, které řídili právě tu, nebo kivadlově řídili tu dopravu, takže jsem na to fakt zvědavý. Ale já si myslím, že už to asi bude po rekonstrukci, protože to tam bylo fakt dlouho. Tak, bacha na tu oktávku. Ale dobrý, máme tady hodně prostoru. Jako tahle zastávka mě vždycky jako fascinovala, protože vždycky tady na téhle trase jsem měl docela dost velký zpoždění. A prostě na téhle zastávce skoro nikdo nikdy nenastupoval. Jako kolikrát se mě stalo, že já jsem tady tu zastávku fakt jenom projel. Teda projel, samozřejmě jsem tady zastavil. Zastávka v osadách. Protože ona je na znamení. A pořád tady máme teda tu rekonstrukci, takže jsem na to zvědavý, jestli pořád fungují semafory. Ale vypadá to, že ne, že to je třeba jenom asi přes den. Máme tady teda mimochodem 30, ale ne, tak už je to asi hotový. Akorát tam teda zůstaly pořád ty značky, což moc nechápu proč. Ale asi ta rekonstrukce už je teda za náma, takže paráda. Ale myslím si, že jednou na videu jsme se svezli tou po tom mostě, kde byla ta rekonstrukce. Asi jo. Už si to teda fakt nevybavuju, protože těch videí jsem už natočil mraky. Tak, co tady máme? Máme tu někoho? Nemáme. A dokonce ani nikdo nevystupuje, no paráda. Příští zastávka, okružní. Tak a okružní. Máme doprava nebo rovně? Rovně. Pardon teda za tu navigaci, že to furt takhle spouštím, ale fakt jako občas si nejsou jistý. Tak. Tady zase přes to různý křížení a přes ty výhybky. Musím říct, že víc zastávek by tady mohlo být na znamení, ale ono tady možná bude víc zastávek na znamení třeba kolem té desáté večer, no je pravda, nebo po desáté večer, je pravda, že je teprve půl deváté. Tak, do kopce se tomu teda moc nechce vždycky a tady je fakt prudkej kopec. Václava Wolfa. Tady je fakt jako prudký kopec, takže je to takovej pain trošku pro ten trolejbus to vyjíždět, ale je pravda, že samozřejmě ten elektrický pohon
jak má ten instantní kroutící moment a instantní výkon, tak je samozřejmě lepší pro tyhle kopcovitý linky. Tak, zastávka Václava Wolfa, ta by upřímně taky mohla být na znamení. Václava Wolfa. Aspoň pustíme ty auta, co jeli za náma. Příští zastávka u pošty. Tak, tady jdeme na křižovatce rovně, to si pamatuju. Tak, dávat bacha zase na tu křižovatku. Tak, máme tam směr rovně, takže to máme parádní. No, já jsem musel zpomalit a bohužel jsem teda nestihl ten semafor. Co se dá dělat? Takže tady prostě budeme muset zastavit. Tak a nesmím zapomenout, že na zastávce rolky budeme zhazovat teda sběrače a musím přepnout na ten bateriový pohon. To je prostě taková speciálnost. Fakt mě to baví, teda tady ta kombinovaná doprava. Je to prostě hodně hustý. Tak, ale už by nám tam teda mohla padnout ta zelená. Ať nemáme úplně nějaký brutální a ono už je to jedno. 4 minuty už stejně nedoženeme na těch 3 zastávkách, nebo 4 teda respektive. Je, tady je to dlouhý teda ty intervaly. A teď takhle vidíme, že všichni mají červenou. Všichni chodci, já. Z protisměru taky nic nejede. Zleva, zprava, nikdo. Tak, daj mě přednost, nebo mě tam najedou. Najedou. A i ten druhej. Tak, tady nebudu chvilku přidávat výkon. Tady těch křižovatek a těch křížení je tady fakt hodně. Tak, paráda, už jsme asi všechno možný přejeli, takže můžeme tady zastavit na zastávce. U pošty. Tahle zastávka je třeba mega dlouhá, až jako moc, jo. Chápu, že tady asi byl prostě prostor, nic jiného by se tady nevlezlo, takže proč tady neudělat takovou dlouhý ostrůvek. Příští zastávka rolky. Tak a zastávka rolky. Tam bychom normálně tady s touhle linkou končili, ale my teda máme teďka speciální tu trasu, kdy my teda jsme prodloužení až do toho Kvasnova. Tak tady takhle pod výkonem trošku ještě uberu. Tady máme teda zastávku rolky. Kdybychom jeli do druhého směru, tak bychom zase tady naopak nahazovali ty sběrače. Rolky. Protože tady na té zastávce je ta střížka. Tak a my teď můžeme dát Shift T. Tím pádem zhodíme právě ty sběrače a když dáme teďka Alt a Q, tak si zapneme bateriový pohon. Ještě se můžeme podívat, že už teda máme sběrače dole. Tak, paráda. Můžeme to zavřít. Vezeme už pouze 2 cestující. Příští zastávka Kvasnov u Hřbitova. Zastávka na znamení. U toho hřbitova asi nikdo moc vystupovat nebude. Takhle v noci, co by tam kdo dělal. Minimálně by to bylo fakt dost strašidelný. Takže možná nějaká, jak se tomu říká na těch táborech, stezka odvahy. Tak jako stezka odvahy, jo. Ty, já jsem si tady možná asi nikdy nevšiml té cyklostezky. Fakt teda, teď vůbec si nespomínám, že bych ho tady někdy viděl. Ale vede jenom po ten hřbitov, no. Tady nalevo máme teda ten hřbitov. Příští zastávka Kvasnov u prodejny. Konečná zastávka. Tak a příští zastávka teda ten Kvasnov. Z té evropské je to docela štreka semka, ale zase to není úplně tak hrozný, jo. Dá se to prostě přežít a hlavně ta evropská se mi jako líbí, ta konečná toho trolejbusu. Tak jsem si řekl, že to prostě prubnu tady právě tady tuhle trasu.
dlouho jsme v Simtu neměli trolejbusy, takže jsem to chtěl prostě zase zkusit do toho Kvasnova. My jsme právě do Kvasnova jeli jenom jednou, nebo teda respektive jsme jeli z Kvasnova. Tady tuhle stejnou linku, akorát z Kvasnova, to si tak pamatuju. I s tímhle stejným trolejbusem, akorát v barvách dopravního podniku Ostrava. Tak, už jsme teda v Kvasnově a do Kvasnova jsme vlastně jeli i na té lince 61, mám pocit, že to byla 61. Akorát jsme projížděli jinou částí Kvasnova. Nejeli jsme právě tady touhle částí, kde tady končí ta trolejbusová linka. Tak, já se tady takhle teda otočím. Z protisměru jede auto, ale to nám asi zastaví, ať se tady nemusíme zbytečně zastavovat. Tak, to je naše konečná zastávka. Kvasnov u prodejny. Konečná zastávka, prosím ve stopta. Tak, abych to tady takhle nechal, můžu vypnout ten palubní počítač. Tak jo, takže my jsme teda na konečné, ještě teda asi zavřu ty dveře a nechám si pouze svoje otevřený. Tak, ty zase takhle otevřu a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže my jsme úspěšně dorazili do Kvasnova, jak můžete vidět, máme stažený sběrače, vypadá to fakt zajímavě. Je to pořád pro mě takový zajímavý pohled, když trolejbus jede takhle někam do nějaké příměstské oblasti, která prostě vůbec tady dráty nikdy nebyly. Jak to je třeba teďka v Brně v Soběšicích, tak tam jezdí trolejbusová linka. Pomocí parciálních trolejbusů se to tam obsluhuje a je to fakt taková nevšední zajímavost. Tak jo, takže já už to nebudu zdržovat, ještě jednou vám moc děkuji za sledování tohoto videa a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.